Takže Wenger svůj řadu Evogrip rozšířilo další barvy. Takže tohle Evogrip v růžovém. Tohle konkrétně Evogrip 10. Prodám, je to líbivý nožík. Manželka, i když nemá ráda růžovou, tak se jí moc líbilo. Říkáme to Evogrip 10 klasicky. Čepel, bylník a sada otvíráků. Zádu potom bodec a vývrtka. A ve střenkách pinzeta a párátko.